Takže vás tady všechny chci přivítat. Mé jméno je Jana Pazderová, jsem ředitelkou základní školy Felberova. Teď jste na té půdě této školy. Doufám, že jste se ráno těšili, nejenom děti, ale i rodiče, protože ta první třída je opravdu významný krok. Významný krok nejenom pro ty děti, ale i pro ty rodiče. Nebojte se, všechno se zvládne, všechno se dá vyřešit vždycky. Všechno je o té komunikaci mezi námi, školou a vámi jako rodiči, takže o to bych vás chtěla moc poprosit.